Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl startujeme džínovou mánii spolu s Monary a se značkou Parami. Holandská značka, která dělá skvěle padnoucí džíny, aktuální střihy a nejen to, výborné barvy, které se snadno kombinují. Uvidíte, že zde najdete něco mimořádného, něco extra a také samozřejmě stabilní klasiku, kterou prostě v těch šatnicích potřebujeme. Takže chcete změnu, chcete změnit svůj šatník od základu, klidně začněte denimem, protože je to ikonický kousek, který do toho šatníku patří. A jestliže se trošičku vyznáte v trendech, tak víte, že móda se trochu uklidňuje, umírňuje a jde do klasických linií, takže uvidíte i u Monary spoustu nekamínkových artiklů, spoustu kousků, které jsou čisté, minimalistické a my si spolu užijeme právě Monary a Parami. Jdeme rovnou na video, protože je potřeba si představit první a opravdu již ikonický střih značky Parami a tím je Bobby. Víte, že jsme odstartovali s touto značkou Parami právě na jaře letošního roku a úplně na špičku, na špici u všech postav a u všech typů žen, vysoká, menší, prostě buď slatější v bříšku anebo v bocích, tak se nám osvědčil střih Bobby. Bobby je střih, který je rovnějšího charakteru, má vlastně takhle zarolovaný spodní díl, ale ten můžete odrolovat a džiny pak jsou klasické, rovné, dlouhé. Samozřejmě, že když necháte zarolováno, je to záležitost stylová, takže opravdu jako ke krásným mokasínkům, bodkám, teniskám, lodičkám, tam opravdu je neuvěřitelné pole působnosti, co všechno můžete s tímto denimem dělat. Přijdu vám takto s šňůrkou, která je vždy doladěna tak, aby vypadala skvěle. No a teď si říkáte, dobře, tady vidím rolování a obě dvě barvy jsou totožné. Nejsou, milá ženy, pozor na to. Tady tato tmavě modrá je hodně tmavá, dá se říct nešisovaná, takže skvěle se bude právě dopasovávat k těm elegantnějším outfitům, to znamená, chcete do práce nosit džíny, můžete nosit džíny, ale nahoru už chcete sáčko nebo něco elegantnějšího, bílou košili, něco prostě, co tam dodá ten punc luxusu a noblesy, tak tady tyto džíny budou skvěle právě pracovat pro váš prospěch. Kdo miluje klasickou modrou, tak máme indigovou, což je základ pro denim jako takový. Střihy jsou opravdu rovné, jak už jsem řekla, všechny mají vyšší pasy a čtěte prosím popisy, protože mnoho z vás stále nakupuje džíny pořád o velikost větší, než by měli. Do pasu, když dáte dva prsty, tak je to tak akorát a v dnešní době, pokud ta značka se specializuje na prostě džíny, tak ví, že ty pasy, které jsou tam dvojitě prošité, dělají pružné, je to příjemné a oni vám opravdu povolí, protože základem denimu je prostě bavlna s elastanem nebo s recyklovanou bavlnou, protože my víme, že recyklování je aktuální trend. Každopádně ta bavlna poslouží k tomu, aby vaše nožky dýchaly a vlastně elastan, ten zase krásně sformuje postavu a tvaruje se tak, aby vám bylo pohodlně. Neperte ovšem džíny nikdy, ale nikdy v aviváži. Pojďme na další střih.
vyrazili i s kolegyňkama, abyste viděli na jiných typech postav všechny džíny a jsme u slimek. Již v jiných pořadech jsem říkala, že ty slimky trošičku džínového typu ustupují, každopádně oni tam jako své místo mají. Jistě jste si oblíbili třeba dlouhé kardigeny, dlouhé svetry nebo například prodloužené košile a k tomu právě ta slim silueta sedí. Takže oni úplně jako nezmizí z denimového světa, ale jdou do pozadí, co se týká trendovosti. Každopádně my víme, že slimky jste si oblíbili a proto tady je hned několik střihů. A já bych vám ráda v rychlosti řekla, jaké to jsou sarach džíny ultra slim, to znamená takové ty hodně na tělo, dole třepení, takže efekty právě ještě na ty přechodové období, anebo jak vy říkáte potom do těch kotníčkových botů, abyste tam nemuseli řešit, co teda s tím spodním dílem. Klasika tmavě modrá, anebo takhle nádherná, bílená, šedá, takže tato ještě vidíte, že třeba k svetru, který mám aktuálně na sobě, bude působit ještě hodně jako odlehčeně. Jestliže nechcete úplně skočit do těch tmavých barev, já chápu, ještě srpen, ale nám už se ta kolekce prostě naváží. Kdo miluje push-up efekty a kdo miluje zadečky, které se zvedají nahoru, protože co si budeme povídat, zadeček je základem pro džíny, takže to jsou jacky. Jacky opět v klasické modré, jemné šisování, aby to nebylo příliš, aby to šlo do té elegance, aby to byla taková ta luxusní sofistikovanost. A my jsme právě dopasovávali i džíny k značce Monary, protože ne všem vyhovují díry na denimu, kamínky a různé lesky, odlesky, které právě Monary hodně používá. Takže tady si můžete pak vyřádit, samozřejmě má to spoustu detailů, jako tento květinový knoflíček, zajímavé nítky, jednou knoflíček a tak dále. Jako spoustu detailů na značce Parami najdete a je to prostě pohádka je mít na sobě. No a moje nejoblíbenější barva, přestože úplně tu černou nemám až tak v oblibě, na denimu, ale tady teda dávám palec nahoru, protože se povedlo udělat džínovinu, která je jemná, příjemná, komfortní, v barvě, která je takzvaně lomená černá, to znamená, jako byste už několikrát ty džíny seprali a dostali takovou jako krásnou, hodně tmavou barvu, ale není to taková ta temná černí. Tady máme nádherný střih selín, který je pro ženy, které milují slimky, ale ne až tak ultra na tělo, ne až tak u kotníku vyštíhlené. Takže selina, jak už jste viděli vlastně na jaře, už tento střih byl velmi oblíbený, takže určitě se podívejte. Záměrně tady ty nápisy nade mnou někde blikají nebo pode mnou, abyste si dokázali rychle zorientovat v tom denimu. No a my si pojďme pustit video už na něco víc trendy, než jsou slimky a rovné střihy. A o čem to vlastně bude? No pojďte na to. Není úplně náhoda, že moje kolegyně prostě milují džíny, Míša zvonáče a rozšířené střihy a Jana zase slimky, i když teda myslím si, že pomalinku, ale jistě už k Bobby střihu také jako dochází, to znamená, můžete vidět moje kolegyně, no a já prostě u Parami nevím, co si dřív vybrat a opravdu ty, co mám na sobě, vy nevidíte ten spodní díl, bohužel, ale ty, co mám na sobě, tak jsou přesně tyto rozšířené kalhoty ve spodní partii. Takže něco zajímavého, něco extra, název Jade, takže kdo by je chtěl najít na našem e-shopu www.lagabriela.cz, tak teď aktuálně se právě spustily všechny tyto džíny. Najdete tam velikosti od 32 většinou do 42-44. Můžeme vám samozřejmě sehnat i větší, ale pozor, milé ženy, opravdu, já jsem tady v těchto džínách 34 a jsou mi dobře. U Monary mi bývají džíny trošičku větší, ty 34, takže počítejte s tím, že je to takové to mezičíslo, takže ještě jednou já nosím klasicky konfekční velikost 36, ale u Parami mám 34, takže kdo nosí klasicky 34, tak si objedná 32. Ne, že potom vracíte a píšete, že
že vám to bylo velké, když my vám to povídáme úplně všude. Opravdu se nebojte si objednat o to číslo menší, anebo se spojit s kolegyňkou. Všechny kontakty najdete právě na www.lagabriela.cz. No a my už pojďme tady k té nádheře, protože to je něco extra. Zvony se nám vrací na plné obrátky, samozřejmě 70. léta, nádech retra, určitě cítíte v módě, cítíte ve vzduchu a tady tato lomená černá je prostě skvostná. No a my už pojďme na poslední střih, který nám připomene právě další trend. Já už pospíchám s rozšířeným typem Eve. Široké nohavice, které se vlastně rozšiřují už v partii boku, lehce v partii boku a pak jdou vlastně do té šíře, plné šíře. Lehce naznačený puk, samozřejmě komu by to vadilo, tak ho tam držet nemusí, dá se rozžehlit. No a to jsou právě ty nohy do nebes, takže letošní hit jsou opravdu vyšší podpatky, široké podpatky, my se za chvilinku ukážeme spolu s Monar, ještě budeme pokračovat. Tady teda neváhejte, dejte vysoké podpatky, když jste nižší postavy a protáhněte si ty nožky do nebes, protože jak opět říkám, všechny džiny mají vyšší set, takže ony ty nohy jsou nádherně dlouhé, no a když pak doplníte svetříky minimalistického typu, jako je tento ze značky Monary, tak si myslím, že ta kombinace je prostě to. Klasická modrá právě jsme nechali čisté indigo pro ten purismus, minimalismus, protože někdo z vás třeba bude chtít kombinovat s klasickýma bílýma košelema a ono ta indigová je potom na ten podzim nejkrásnější, také třeba s koženými bundičkami a tak dále. Samozřejmě parami se s námi bude prolínat takto jemně po celou dobu. No a všechny vrchní díly, které jste teď aktuálně viděli, když jsme si představovali džíny, tak najdete buď na www.gabriela.cz a je to Monary, a nebo pokud nenajdete na webu, tak to bude Beate Heyman. A Beate Heyman, jestliže se vám něco líbí, stačí zavolat, stačí se pozeptat, poslat fotku, krásně fotíte tady z tohoto pořadu, vždycky vy fotíte nějakou fotečku a pošlete, že chcete zrovna toto, tak nás neváhejte kontaktovat, protože my jsme samozřejmě začlenili i trošku Beátky, že se nám tam prostě hodila pro takového něco extra. No a my se pojďme teď podívat z lehínka na to, co ještě nového najdete na našich stránkách a trošičku na Monary. Novinky od značky Hispanitas už tradičně u nás, takže přijeli nám nové kabeličky, určitě jako ty kabelky uvidíte je po celou sezónu podzim zima 2023-2024, takže nám budou krásně přicházet a tady už vidíte, že lesk se snoubí právě s čistotou a minimalismem, například také u Monary. Vždy byly někde nějaké kamínky, tady vidíte čisté linie, stojáček, raglan, zkrácený rukáv a trošičku kratší délka. A to je proto, protože buď jsou připraveny tyto svetříky k vysokým pasům nebo na vrstvení, takže síťovinky, košile a tak dále. A nebo všechny ženy, které jsou drobnější, nižší, tak spozorní, protože často svetry u vás jsou dlouhé, nevíte co s tím, takže tady se podívejte a určitě si kupte právě teď aktuálně něco zkrácenějšího. Monary vesty jsou z krásných, luxusních materiálů. Tady tato opět pasová záměrně, abyste mohli vrstvit a nechat tak vyznít spodní díl. Vidíte minimalismus v podobě lehkého zdobení. Vše je čisté, krásné a ty linie jsou na Monary neobvyklé. A kolegyňky, když rozbalovaly vlastně ty krabice, tak říkají, to je Monary? To je úplně jako jiný svět. A já říkám, ano, i Monary se může měnit. Samozřejmě vaše oblíbené kamínky tam zůstávají, ale náš výběr letos na podzim směřoval spíše do čistých linek, protože jsme tak nějak cítili, že je potřeba sklidnit, zmírnit a třeba dodat například vzory. Takže i ty halenky košilového typu, vlastně, které najdete u Monary teď aktuálně, tak jsou takové jako sice vzorované, ale tak nějak jinak, zase minimalisticky čistě. Vidíme, že zapínání je na zip opět dvoucestný zip, takže můžete si s tím hrát, tvarovat. No a já si myslím, že to je přesně ta vestička, když začne to počasí trošičku s těmi teplotami níž,
tak kdo si koupil svetr, kdo si koupí tuto barvu, tak já vám, milá ženy, doporučuji, kupte si tu vestu proto, protože již nikdy nedokážete dopasovat ty odstíny. To je základem těch rodinek, o kterých jsme hovořili, že když se vám něco líbí, líbí se vám barva, tak dělejte všechno proto, ať si můžete koupit celou tu rodinku, protože ta barva už se určitě nebude opakovat dalších x sezon. Troufám si říct, že třeba dalších 3-4 sezóny se nebude opakovat a pak by vám to možná bylo líto a řekli jste si, že já jsem se nekoupila tu super vestu, protože tento komplet nahoru už je úplně jedno, co dám dolů, jestli si to nádherné džiny parami, anebo to doplním například koženkovými kalhotami značky Monary v krémové, nebo něčím, co už máte doma, ale ty vršky, ty už nedopasujete, i kdybyste chodili prostě po obchodech třeba týden. Takže doporučuji, nakupujte chytře, nakupujte si rodinky, já tam vidím, že už jste jinde za tu dobu, co spolu jsme, takže vidím, že ty kompakty tam pořizujete a že to prostě dává smysl. A to je náš cíl, aby vaše šetníky byly co nejvíc ucelené a aby dávaly prostě smysl. Malé zastavení u Beaty Heyman, tady vidíte, že opravdu Beata má skvostné materiály, skvostné kousky, které bohužel nemůžeme prodávat na e-shopu, a tak vám jenom takto představím z lehínka ten vzor, který je podle mě dechberoucí, a milovnice džínů, které nosí rády právě i modré záležitosti, tak tady se to dá krásně propojit třeba právě s parami. Samozřejmě, jak jsme si povídali, halenky, košile a všechno, co se teď aktuálně nosí, tak jsou satény, Monary vsadilo na satény, vy je zbožňujete, já se vůbec nedivím, protože to je prostě nádhera nosit tento jemný, příjemný materiál. Určitě dostupný také právě v této do petrol barvičky, takže ať už zvolíte tu nebo tu, je to o vás. Každopádně my jsme viděli i na těch videích právě kombinaci s tou šedou, třeba total look v šedé s oboustranným dlouhým kardigenem, který se dá převracet, což je geniální počin a skvěle se hodí také například na takové odlehčené vestičky, třeba z kůže a tak dále, protože vy určitě víte, že i vesty se nám právě posouvají do mody. Nádherný vzor v podobě tady právě kombinací šedá, krémová, béžová a abstraktního květu. No a již jsme u bot a u doplňku, protože opravdu to najíždí ve velkém a my vám chceme představit tu kolekci ucelenou, ale teď se vám přiznám, že všechno aktuálně dnes nenajdete na webu, každopádně budeme doplňovat i přes týden, takže tam jsem tam jukněte, aby vám něco neuteklo. No a k petrol barvě samozřejmě tato béžová, čistá, nádherná barva. A už jsem u těch botů, které jsem říkala, že se právě dostávají do mody. Milé ženy, nebojte se vůbec výšky podpatku, protože platforma nám odečítá výšku podpatku, takže my jsme někde tady. No a gelové vložky, velmi pohodlné. Sama jsem odzkoušela a musím říct, že jsem zahořela proto, jak pohodlné jsou v oblasti vlastně prstů. Takže ty ženy, které třeba do těch špiček nemůžou trpít, tak tady budou šťastné. No a samozřejmostí jsou také trendy kabelky, které jsou elegantní a navrací se nám do doby dávno minulé, takže ať už spojíte v trendy looku s třeba teplákovkami, kdo ví, jak na to, kdo ví, kdo sleduje modní trendy, anebo si právě zvolíte kombinace, které jsme vám předvedli ve videích, to už necháme na vás. Každopádně teď aktuálně všechny tyto krásné kousky na www.legabriela.cz. Já vám ze srdíčka děkuju za každou vaši objednávku, velmi si toho ceníme, velmi si ceníme každého vašeho lajku, takže pokud jste nedali like nahoru, palec nahoru, tak nám klidně klikněte. Aktuálně tady bude lítat kolečko s naším logem, tam když kliknete, tak odebíráte náš kanál a jistě jste si všimli novinek, protože my vám ze školení dáváme YouTube Shorts, takže kdo ještě neprozkoumal naši linku, tak na Shorts, YouTube Shorts, najdete takové kratičké videa, které vám dáváme, abyste viděli ještě další a další kombinace, protože my se pro vás každé pondělí v La Gabriela školíme tak, aby jsme měli úplně ten top personál, abyste všichni dostali prostě to, co chceme, aby k vám přišlo skrze módu. Já vám děkuji, že jste s námi, děkuji, že jste sledovali tento pořad a příští čtvrtek se opět těším na vás. Já Gabriela a o čem to bude? No, nádech elegance a ty z vás, které už nás sledují další dobu, tak asi tuší. A první písmeno té značky je písmeno K. Mějte se fajn, nashledanou.